tak paní s náma nejede. A na 22 se není kam pospíchat, aspoň podle mýho. Takže tak, tady máme 20, ta už tady taky visí, leta páně, jak říká Holzmann, leta páně. A tam skončila, tady ten oblouk jakoby už je bez NFA, jo, tadyhle až končí. To jsem se teda přehlíl. No a jinak tady po levý straně mají základ masiči. Zatím jsem ještě nikdy neviděl výjíždět, asi chvále Bohu. A vždycky si říkám, prostě bych je rád někdy viděl výjíždět. No, jako na Petřinách, tam taky jsem je nikdy neviděl. Tak tady teda k podivu zatím žádná omezená rychlost není, přestože to s náma teda hází poměrně solidně. A tady dojíždíme do Radošovický, tady máme první kontrolní bod, vyjížděli jsme v 16.25, to jsem zapomněl říct, to máme tady v 16.34 a teď máme 16.34 a 45 vteřin. Takže jsme tady akorát, protože potom opravdu ten čas je hrozně couraný, takže tady v podstatě lepší odjíždět trošku později. Tak. A sice někdo běží, ale to jsou děti. Tady po levé straně je smyčka Radošovická, to je ta, o které jsem mluvil, že tu točili potom případně 26 nebo 22, nejlepší je, když vydají pokyn dispečeři, že se to má podjíždět vnitřní kolejí, protože na tu vnější kolej se jen tak vejde jedna souprava, tak aby po vnitřní mohla nějaká podjet. Musí člověk opravdu to umět trefit. No, výborně, vidím, že jste ukázněli tady na křižovatce překvapivě. Tak jinak tady na nádraží Strašnice je kontrolní bod pro 24, která končí vlastně blbost, to už neplatí. 19 tady končí, no jo, řeky železná košile. Takže pro 19 je tady kontrolní bod. Jinak tamhle na kopci je krásně vidět. Bývalý stroj import, stroj export, tak teď jsem se teda sám nachytal. Každopádně teď tam sídlí počítačová společnost Casablanca. Ten název ve mně nebudí příliš důvěry, teda nemůžu si pomoct. Co? Pojedem. No já si myslím, že bych měl jít. No, tady už taky leta páni vysí 30. To taky čeká asi až na celkovou opravu. To už s tím už asi taky nikdo nic neudělá. Patrně si tady někdo stěžoval na hluk, tak se to vyřešilo. Vyřešilo se to 30. basta. Co mi tady vybruje a mě to štve. Doufám, že to vyřeší. Jinak teď na, jak jsem mluvil o těch kostelech, tak teď jsme na nádraží Strašnice minulý první, ten teda, pokud se nepletu, asi vůbec nebyl vidět, ale byl to kostel Neposkvrněného Početí Panny Marie a já už teď se pokusím neříkat první, druhý, jenom tak prostě to zmíním, tak odvarně, tamhle zrovna skočí červená. Jo, tenhle cyklus jsem si taky pamatoval, když jsme sem jezdili ze 24 účastnic. Určitě to nejdřív padne doprava a pak až doleva, čili máme spoustu času. Tady teďka byla nehoda, koukám po levé straně, tady je to ještě obstříkaný před náma. Ještě tady to auto stojí červený, koukám jenom dveře, má promáčky, to nic není. Tak pořídí se nový dveře a bude. No, jinak tady vlastně po pravé straně, kdybychom jeli doprava, tak bychom viděli krásný park Utovka. To se teda Praze 10 povedlo, jak mám nízký mínění o tom, jak se starají o křižovatky a zejména o signalizaci. Jestli teda oni to tak úplně asi nemají v kompetenci, ale kdyby chtěli, tak by to určitě bylo lepší, to mi nikdo nevymluví. Tak každopádně park Utovka, ten se jim poved. Byl jsem se tam osobně podívat a moc se mi to líbilo. Pro děti šel jaký takový prolejzačky a s vodou hrávky. Nádhera. Tak.
tady jedna z posledních po levé straně, jedna z posledních zděných čekáren, možná snad úplně poslední. Jedna z posledních byla taky na vozovně Kobylisi, než tam asi po desetiletém jednání postavili benzínovou pumpu a čekárnu teda zbourali. Ono to bylo takový město hrůzy trošičku, respektive čekárna hrůzy jako tady na průběžný, ale kdyby se opravila, tak si myslím, že teda historickou hodnotu měla poměrně značnou, ale zřejmě nikdo neřešil. Pumpa, benzínová, tak tady za signalizací, která teďka zrovna utekla, ale to už bych nezastavil. Máme 20 přes křižovatku, abychom nemuseli nikam moc pospíchat. Drnc, no tady bych klidně mohla být 10, ale chvála bohu za 20. No. Ahoj. Tak to byl zrovna ten kolega, co když jsem ho vystřídal na IP Pohlova, tak tam měl přestávku. Takže nějakých to mohlo být 40 minut, když nebych tady. Tak jinak tady na Kubánském náměstí se pořádají teď poslední dobou velice populární prostě trhy populární teďka poslední dobou. Farmářský jsem si vzpomněl. Jinak tady kolik ještě máme konečnou Kubánský náměstí, tady teďka končí ta 24, jak jsem se před chvílí splet. No, pořád tam vidím tu 24 na tý Hrošovický. Tam jsem s ním měl jednou takový prýma průběh, kde jsem pozdě odjel, ale to je zase na jiný vyprávě. Tak pokud nám tamhle utečou světla, což se zrovna stalo, tak se nikam nepoženu, protože zase samozřejmě preference tady namontovaná je, ale nefunguje. Prosím, prosím, ráno se stalo. Takže počkáme, až odbočí 24 tamhle přes křižovatku a pak se tam postupně nasuneme. Ona nás tamhle přejde 24, co je do centra. Mám radost z něj. Ale on by to asi pak jinak těžko stíhal a já mám odsaď na Vršovický náměstí 6 minut. Což pokud teda budou jakž tak světla. Pokud budou jakž tak světla. Tak co? To se mnou nechcete jet? Co? Ne? Tak, abychom to stihli, aby nám to zase neuteklo, to by bylo hlupé. Tak to bych měl stihnout, prostě pokud na Kohinovce ta 24 nějak nevykysne dlouho. Tak. Jinak tady bývaly dlouho desítky na těch světových vyhybkách na obou stranách. Víte, jak vidno se sem ani po těch velkých mrazech a marastu nevrátili, což je dobře. Příjemně překvapenej. Musel jsem se tomu obával. Tak tady přechod pro pěší, tady vždycky skočí. Nebo bylo to tak, vždycky skočila zelená, čočky byly ještě dlouho na stůli. Teď jsem to náhodou stih, to je dobře. Stejně mi přijde, že ty zastávky jsou tady trošku až moc daleko od sebe. Těžko sem vkládat nějakou další zastávku, protože to by zase byly hodně blízko, ale přijde mi, že tenkrát to udělali až příliš velkoryse. Že by ty mezistaniční úseky mohly být kratší. Já vím, že by si chtěl stihnout 24, ale nedokážu bohužel zastavit na fajtě s tramvají. Vypadá s časem. No jo, no to trošičky na místí na Pavlák, pak potom máme 9 minut, to je času až hamba.